Čus lidi, vítám vás u novýho videa z hry Pokémon FireRed, tohle je pátý part. Doufám, že si tuhle skvělou hru užíváte. A skončili jsme tady, počkej momentíček, v tomhle novém městě, kde jsme přešli tu otravnou jeskyni, to bylo fakt šílený. Mrkneme se, počkej, kde se to byl, jo už vím. Jo, Pokémony máme když tak vyléčený, což je super. A ještě co jsem chtěl udělat, než to ještě tady prozkoumáme, tak určitě se podívat do marketu, tady se nakoupit nějaký super potiony. OK, dobře, máme tam nějaký super potiony. Tak si vezmeme takových, já nevím, 3 budou asi stačit? Jo, 3 asi budou stačit. Myslím si, že antidoty mám. Když tak si hodíme ještě... Ne, už asi nic. Nebo ještě možná nějaký pokebaly. Jestli bychom chtěli třeba chytat nějaký pokeše, vezmeme si jich 5. A když tak si něco necháme, aby jsme měli love. Tak, vyšli jsme, už nic nepotřebuju, děkuji, nashledanou. Tak, v minulém partě jsme vyšli z té jeskyně, jenomže tam ještě byli nějací týpci. A strašně by mě zajímalo, co tam ještě jako dělali, jestli to byli nějací trenéři, nebo jestli nám něco neřeknou, nevím, uvidíme. A myslím si, že tady byla ještě tráva, přesně tak. A vůbec jsme tady neprozkoumali, co tady je za Pokémony, takže se podíváme. Podíváme se, co tady je. Je tady Spearow, tyjo. No tak Spearow asi rozhodně nechci, protože máme toho Pidgeyho. Tak, s tebou bojovat ani nechci, chlapče. Level 8, kdybych měl tyjo nějaký útok, tak tě s tím se smáhnu jak nic. Tak, co tady máme dál? Je, máme tady Ekanse, tyjo, zajímavý, level 10 dokonce, hustý. Ale Ekanse si asi určitě chytat taky nebudeme. Co to je tohle z toho, to nechci. Utíkáme. Tak jo, tady v té trávě asi nic jako kloudného nenajdeme. Ježiš, tady nějaký vlast, jo. A počkat, já se tady nedostanu nahoru? Já to ne. To snad ne, já se tam nedostanu nahoru už za těma týpkama, co tam byly. Tak to je průser, protože já jsem si myslel, že to byli nějací trenéři. A jestli to byli trenéři, tak jsme ztratili strašně moc XPček, tyjo. No to jsem podělal, dámy a pánové, no nevadí. Dobrá, teda začínáme epizodu tím, že jsme tady ve městě. Pěkně si to tady projdeme. Jo, tady máme, obchod s kolama, no tato je paráda. Já bych chtěla červený kolo. Cože, co se říkala tam slečno? Budu ho mít doma, aby se nezašpinilo. Tak dobře, tak si nech to červený kolo a nechaj si ho doma, aby se nezašpinilo. Tak, cože tady má problémy, to, že nemůže nahodit nějaký košík na kolo. Tyhle ty kola jsou boží, ale jsou velice drahé. No dobře, chlapče, co mi ty poradíš? Mám peníze. Tak, ukaž. To si děláš prdel? Kolo za 1 milion? Tak co to je za kolo, ty vole, za milion budu mít jedno Ferrari, tyjo. Ty kráso, tak to asi nic. Tak, co ty tady, chlapče? Nic tam neřekneš? Ty mě utíkáš? Ty si děláš encyklopedii Pokémonů? Blablabla, no super. Tak, počkat, tady... Neměli tady něco být náhodou? Nebo... Počkat... Tady se mi to zdá nějaký povědomí, tyjo. Víš, co se stane, když máš polivědla? Jo, jestli ho nechce trénout za Jinx, tak to asi nechce, děkuju. Tyjo, co to je? Jak to, že kolo může stát milion? To je blbost. To je strašně moc. Tak jo, je tady, tady to je, tady ten baráček. Tady je policista. Tady byli lidi okradeni. Zřejmě asi týmem rokťáků. Který za tímhle stojí nejspíš. I policisté mají problémy s raketáky. Tak jo. Shit, Kerry je tady zpátky a jdeme si dát jeden battle proti němu. Sakra, to tady dlouho nebylo, dámy a pánové, naposledy myslím v druhém partu, tohle to, nebo v třetím? Ne, v druhém asi.
tohle z toho už je, on má 4 Pokémony, no tak to teda nevím. No tak to teda nevím, on má Pidgeota. Počkej, on už má Pidgeota? No tak tohle z toho je hodně špatný, dámy a pánové, protože... Jestli má Pidgeota level 17, tak to nechci vidět jeho ostatní Pokémony. Jako máme, to bolelo, dáme mu jeden, to bolelo, to si děláš srandu? Tak tohle to jsem, dámy a pánové, přestřelil, já jsem si myslel, že ty Pokémony už máme normálně jakž takž vyexpený. Ale jak můžete vidět, prostě Pidgeotto level 17. To asi ani nedáme s tím Charmeleonem, tyjo. Nebo jako, máme level 19, což bychom mohli samozřejmě, ale... Bojím se, fakt, že hodně se bojím. Gast, to mám, trošku nám to ubralo, použijeme zase Ember. Jako, nevím, jaká je tam šance, že bychom všechny porazili s Charmeleonem. Nevím, vážně ne. Tak dobrý, máme level 20, super, aspoň něco, level. Tak, is trying to smoke screen, co to je smoke screen? Ale Charmeleon se to nemůže naučit, protože má 4 útoky. Aha, počkej, to máme nějaký útok novej. Smoke screen, co to je smoke screen? No, je to normál, tak já ho dám za growl. Teďka ho používat určitě nebudem, protože to bude nějaký defenzivní útok podle mě. Ale Growl jsme stejně nepoužívali, takže to úplně jedno. Ale ty vole, on používá už Squirtla teďka. Nechci jinačího Pokémona, protože Squirtla musíme použít. Počkej, on má Squirtla? On má Squirtla, ale pořád má... Ne, počkej. On má pořád Squirtla, ale má Pidgeota? Aha. Jako jestli má Waterganu, tak je po nás. Taky po nás, dámy a pánové, jo, taky po nás. Metal Claw, tu prčic, to není vůbec efektivní. Počkej, co na vodu, já nemám nic na vodu, já mám jenom toho Pikachu, ale ten je mrtvej. Počkej, já se podívám do baglu, já jsem si ani nekoupil ty. Mám Rare Candy, Escape Rope, Star Piece, Super Potion. No, dámy a pánové. Jako můžu ho skrečnout, ale... To mi nic neubere pořádně. Watergun, no tady jsem mrtvej, dámy a pánové, dějte na to. O, nejsem, dobrý. No jako, ubralo mi to celkem dost, ale... Ty krása, tak já nevím, jestli ten Scratch je lepší než ten Metal Claw, ale... Vypadá to, že asi jo, ale tady teďka mě určitě zabije. Ne, nezabil. Tak se koukneme do baglu, já možná použiju ten Super Potion, Super Potion, na Charmeleona. Vyhýluju si ho, on dá teďka zase útok, on dá zase Watergun, to snad není možný, nedávej ten Watergun, to se mi vůbec nelíbí, pane. Tak, my zase musíme dát asi ten Scratch, protože mně přijde, že ten Scratch mu ubírá nejvíc, on zase dal Watergun, to mě posene. No nic, ještě jednou si ho teda vyhýluju v tom případě. Super Potion use na Charmeleon, jako... Nepoužívej Watergun, chlapče. Já vím, že je to super efektivní, ale nepoužívej ho na mě, protože to fakt nechcej. Prosím. Sakra, my musíme použít ještě jednou Scratch. Teďka mě nezabije. Ale skoro jo. Ale my ho teďka doděláme, protože budeme méně rychlejší a... Squirtle dole, ale my jsme skoro taky dole. On má Abru? Jako Pokémona nechci vyměnit, ale já doufám, že nemá třeba Abru level 20 nebo tak něco. Level 16. Je to vzal. Já mám ještě jeden Super Potion, jeden. A dáme ho zase na Charmeleona, protože... Zkusíme spálit tady tuhle tu Abru, ale já doufám, že mě... Počkej, teleport? Proč používá teleport, když jsme v boji? Protože Abra může použít teleport, pokud ji najdete v trávě. V tom případě zmizí, že jo, samozřejmě. Jenomže tady ten útok je jí úplně na prd, takže... Dobře. Ještě jednou mi tam dej Abru. Ratatu, jo? Ratata.
Zkusíme udělat jeden fight s Pidgeym a uvidíme, jestli porazí Ratatu. Ale normálně, dámy a pánové, my ho asi porazíme. To vypadá, že normálně porazíme. Tak jo, Ratata level 15, dáme mu, že quick attack? Asi? Dobrý, myslím si, že tohle to máme vyhraný. Já jsem se hrozně bál teda toho prvního Pokémona, toho Pidgeota. Nevím, kde vzal Pidgeota, tyjo. A hlavně, že se mu nevyvinul Squirtle, což je fakt divný, protože sakra, my už máme dávno Charmeleona, to byl náš první Pokémon, který se evoluoval. Normálně ze začátku jsem měl strach, ale dali jsme to Gary. Sice jsme použili 3 super potiony, nebo co to bylo, ale ty jsi mě teda dal. Teďka si teda musíme pamatovat, že on má Abru a ještě má Ratatu, takže on bude mít ježiši, Pidgeota vodní, ježiši, bude mít, hej, počkej, oh yeah, right. Cítím se ublížen za tebe, nebo tak něco, ne, ne moc, nekecám, nebo co? You are floating behind me, On nám dal malý prezent, co to je? Fame catcher, put the fame catcher in the key items pocket. Co to je fame catcher? Really? Smell. No nic. To zjistíme později, co to je flame catcher nebo co to je. Tady máme gym jeden, oh la la. A v tom gymu, dámy a pánové, ani nevím, kdo je. Jenomže to vůbec nevadí, protože my si vyléčíme Pokémony. Tyjo, on už má tolik vyexpených Pokémony. Jako, až budeme mít toho Garadose, tak si myslím, že budeme dobrý protivníci. A že bych nemusel ani používat ty potiony a že bychom ho mohli sejmout. Jenomže teďka fakt to bylo docela těžký. Do tohohle gymu se úplně ještě nechci podívat, takže se obrátíme. Počkej, tady je kdo? Tady je Misty? Tady je Misty? A dobře. Tady je Misty, což znamená jednu věc. My si musíme nějak... Ty, já si ještě půjdu teďka mrknout a koupím si nějaký ty potiony. Protože sakra, ten mi dal, tyjo. Sakra, ten mi dal. Tak, dáme, že 3. Jo, 3, OK. A ještě nemáš revivy, chlapče? Nemá revivy. Dobře. Dobře. Dobře, dobře, nechci nic teda. Jenomže my, to je jediná cesta teda v tom případě, jo, to je jediná cesta tady nahoru. Tak se jdeme ještě brknout tam na ten most. Já si myslím, že bychom si tam mohli pořádně zatrénovat. Nevím, co je tady v tomhle tom baráku. Ale projdeme ho a myslím si, že tady, jo, tady nic není. Ukaž, není tady něco skrytýho, protože já vím, že jsem tam v těch hrách, jako když jdete někam a označíte si něco, tak tam je nějaký třeba skrytej rare candy nebo tak něco. Ale dobře, jdeme se teda podívat na most, já si myslím, že tam bude spousta trenérů, ze kterými bychom mohli bojovat a trošku se vyexpit na tu Misty, protože to bude vážně šílený. Ani nevím, co mám jako prvního Pokémona. Mám tam myslím Pikachu, že? A víte, co je tady v té trávě? Tady v té trávě je právě Abra. A já nevím, jestli chci Abru, mohli bychom si možná Abru chytit, co? Ale já bych si chtěl jako vyexpit nejrychleji toho Magikarpa, aby se mě vyvinul, no, takže uvidíme. A tady to budu teda střídat pomale s Pikachuem, protože potřebuju na Misty pořádně vytrénovaného, vyexpeného Pikachua, protože na ty vodní přece to je super efektiv, ty Thundershocky. A bude to fakt potřeba, jo, bude to fakt potřeba. Beedle, Beedle, tak pojď Pikachu. Jsi škoda, že tady nejsou teda ty travní Pokémoni, ale to vůbec nevadí, protože si myslím, že toho Beedla porazíme s tím Pikachuem, easyčko, i když jsme na nějaký něco si oslabil útok, asi. Nebudu dávat elektrický, protože to by bylo not very efektiv na trávu. Ne, on mě dal poison, to mě poser, no to nic, to se mi teda vůbec nelíbí, Pikachu, teda pane Beedle. Tak, poražen a on má ještě metapoda? Ale počkat, my bychom mohli
hodit toho Pidgeyho, protože tomu chybí strašně málo do levelu 17. A možná by se mohl v 17 vyvinout, že jo, dámy a pánové? To by byla hrozná paráda. Tak počkej, použijeme Ghast. Ten by si myslím, že by měl být super efektivní, anebo ne? Jo, je. Tak jo, Harden, to mi moc neublíží, škoda, že ten Magikarp nemá prostě útoky, protože jinak bychom ho složili tím Magikarpem a dostal by strašnou nálož expu ten Magikarp, což by byla paráda. Tak, super efektivní, paráda, Magikarp dostal expy a Pidgey level 17. Tak, using Kakuneo. Tak jo, já to zase, ježiš, já jsem to nevyměnil, no tak to nevadí, Kakuneo složíme s tím Pidgeym a to nevadí, to vůbec nevadí, na jeden hit, easy check. A ten náš Pidgey se ještě nevyvinul? Já jsem myslel, že se vyvine. Tak jo, pokračujeme dál. Koho tady máme dál? Paní vyzývatelku? Jsem druhá. Now. Teďka je to vážný. No dobře, druhý trenér, ty vole, to už je hodně vážný. To si myslím, že jako nedám. Jo, on má Pidgeyho. Jo, tak Pidgeyho, jo. Tady toho Magikarpa, teda Magikarpa nechávat rozhodně nemůžu, protože tady by dostal strašnou čoudu. Takže hodíme Pikachu, protože Pidgey, ty vole, dostane jeden Thundershock a je po něm. Tak, dostane jeden Thundershock. Pojď. Skoro. Sand Attack. No to nevadí. To mi vůbec nevadí. Dostaneš jeden Quick Attack a jsi mrtvej, chlapče. Tak. Magikarp má level 13. Tak to je paráda. On chce použít Odisheo. Tak já to zase vyměním trošku za toho Magikarpa. Tak, sevičnem to. Jako mohli bychom to spráskat samozřejmě co nejrychleji tím Charmeleonem, že jo? Jenomže tady se snažím prostě vyexpit na těch trenérách? Ty ostatní Pokémony, aby prostě měli co největší level, aby jsme byli potom připraveni a skládali to tak nějak, jako střídali to, protože nechci mít jako jednoho nejlepšího Pokémona a ostatní, aby stáli za velký kulový. Chápete to? Tyjo, tady to bude těžší, tady normálně toho Odisheo neporazíme s Pikachuem, tyjo. No nic, já tady musím vyměnit. To se toho nebojím, já ti dám takový jeden ember, že uvidíš. Že se ti zapálí ta cibule. Super efektivní. Nádhera, dámy a pánové, nádhera. Tak, pohodička, druhý trenér. Říkal si, že to bude teďka jako serious, že to bude vážný, ale dostal si na prdel, takže pohoda. Teďka lidi se vrátím, vylečím si Pokémony a vrátím se zpátky, jsem tam za chvilku. Tak jo lidi, máme tady třetího trenéra. Tady třetí, nebudeš to mít jednoduchý. No dobře. Tak jo, pojď se, ukaž se panek Šiltovko. Má dva pokešky. Senshrua, dobře. Senshrua. Tady se bojím, že musím použít Charmeleona, protože jestli by použil nějaký. Tyjo, zemní útok, já nevím, jestli by to bylo dobrý na toho. Nevím, netuším, ale radši na Senshrua použiju tady oheň, protože si nejsem úplně jistý, on je totiž trávní a snad. Počkej, Charmeleon může to burnit svýma útokama? Jak to, že jsem přišel na to až teďka? What the heck? No dobře, nevadí. Tak, 139 XPčku dostal. Charmeleon taky, Charmeleon level 21, ty krásu, jde to krásně. Je tam Ekans, takže my ho vyměníme. Dáme tam Magikarpa zase. Aby dostal, to už, já už nevím v jakým tom levelu on se vyvine na toho Garadose, ale asi to bude chvilku trvat, protože fakt to bude. Fakt se toho trošku jako bojím. A nevím, jestli bych mu neměl dát třeba Rare Candy, jo. Tak, Ekans, tady použijeme Pidgeyho. Protože si myslím, že by to mělo být Leer? Neskoušej na mě nic, chlapče. Neskoušej na mě. Ježíš, já jsem mu dal takl. Já jsem takový střevo. Já jsem se trošku on. Dobře, dal mě bite, trošku mě pokousal, ale nevadí, dáme mu Ghast.
A to si myslím, že by mělo být... To není super efektivní? Dobře. Dobře. Dobře, tak mu dáme ještě jeden tackle. Možná jsem mu měl dát quick attack, že by mu to obralo třeba nejvíc. Nevadí, nevadí. Tak, Pidgeot to dostane XP. Klasický Magikarp taky. Ty jsi teda, chlapče, nebyl nic moc. Ty vole, další trenér, jenom tady je trenéru. Čtvrtý trenér. A říkal mi, jestli nejsem už unavený. Jestli mě to už neunavuje. Tady je Nidoran, tyjo. Nidoran. Já tady asi použiju zase toho Charmeleona, protože já se bojím. Protože Pikachu by ho nedal asi. A Pidgey, nevím, no, on by použil nějaký horn attack nebo tak něco a docela by to bolilo, takže já mu dám jeden ember, pum, a nic mu to moc neudělalo, ale nevadí. Chtělo by to, tyjo, s Charmeleonem nějaký novej ohnivý útok, to by bylo paráda, tyjo, ale nevím, kdy dostane nějaký nový útok, dáme mu jeden scratch, protože to by mělo být v pohodě. Tak, nádhera, jeden chlapec mi psal, kdy se vyvíjí Charmeleon, ale už jsem úplně na to zapomněl, kdy, tyjo, dámy a pánové. C. Tak, co tady máš dál? Co jí máš dál? Zase Nidor... počkej, on měl Nidorin? Ne Nidoran? A předtím měl Nido... Nidoran a Nido... Rino? Nidorino? Ne, to je druhá evoluce? Nidorana? Ty vole, nevím. Hoši, Nidoran a Nidoqueen, to si trošku pletu, ale nevadí. Double kick. Pozor. Oni dávají moje double kicky tady. Tak nic, já ho ještě jednou zapálím, protože tomu bralo fakt docela dost, takže tady už půjde dolů. Aby jsme měli s tím klídeček. Tak, 100 expů a Charmeleon dostal též 100 expů. Dobrý. Dostali jsme spoustu zase pokecoinů a pokračujeme dál. OK, já jsem pátý. Tady tě zastavím. Nebo tak něco. Nebo tady prostě skončíš. No dobře. Má jednoho Pokémona a má Mankeyho. Tyjo, Mankey, to je fighting Pokémon. Myslím, že travní aj, travní a Mankey. Já to zkusím s Pidgeotem, tyjo. Já to zkusím s Pidgeotem, i když nevím, jestli to bude dobrá volba. Ale fakt Pidgey bych chtěl, teda s Pidgeotem, s Pidgeym. Protože ten by taky potřeboval, ten by se mu taky hodili nějaký ty XPčky. Já zkusím quick attack udělat. Docela slušný. Doufám, že to nebude. Jo, tak to fakt bolelo, dámy a pánové, to fakt bolelo, takže nic, tady si dáváme Charmeleona. Tady si dáváme Charmeleona, protože to, ty vole, ten kick mě dal, doufám, že to nebude bolet. Dobrý, nebolelo to tak. Tak dám mu jeden ember, já doufám, že ho třeba i zapálím. Dobrý, tak nemusím ani zapalovat, protože jsem ho dal na jednu ránu. Dobrý, tak tady se to rozdělilo pěkně. Tyjo, dobrý, pokračujeme, 360 pokékoňů jsme zase dostali, tak to je nádhera. Tady nás čeká ještě jeden trenér a tam v té trávě další trenér, takže já se půjdu zase vyléčit a zase se uvidíme. Tak jo, jsme zase zpátky, jdeme cestou nahoru a čeká nás další trenér. Počkej, gratuluju, porazil jsi všechny trenéry. Jučas, dostal si však super cenu. Dostal jsem nugget? K čemu mi je nuggetka? Dámy a pánové, čemu mi je nuggetka? Are you sure? Počkej, cože? On nás vedl... Počkej, cože? To je nějaký raketák? On nás vedl týmu? What? Počkej, on se nás ptal, jestli se chceme přidat k raketákům a tam nebyla žádná možnost, že bychom se chtěli přidat nebo tak něco. Ty krásno, no dobrý teda, zajímavý. Tak jo, Magikarp už je level 13, tak to je nádhera, teďka porazíme tohle z toho Ekanse. Já tam asi switchnu tady na pana Pidgeyho a zabijeme ho Pidgeym. Tak dáme mu jeden quick attack, uvidíme co to udělá. Slušný. Dostal jsem Leer. Ale to nevadí.
Já nevím, jestli mám zkusit ten Ghast, ne, to nebylo vlastně moc efektivní, ale jako taky mu to docela ubralo, ale nevadí, on nám dal bite, to nevadí, to vydržíme, dáme mu ještě jeden quick attack a je to. Easyček, easyček, dobrý. Tak, Magikarp level 14, nádhera. A Pidgey dostal nějaký XPčka a používá Zubata. Pikachu, je tvůj čas. Jenomže, napřed si tady hodíme Magikarpa, aby zase klasicky dostal nějaký ty XPčky. Tyjo, tady to XPní toho Magikarpa, no mně přijde, že to je ztráta času. Já nevím, v kolikátce se vyvíjí nebo evoluuje, ale bude to fakt dlouho trvat. A ty XP mohl mít třeba už další i jako jinačí Pokémon. Tak, dobrý, Zubat to nějak mysnul, takže mu dáme jeden Thundershock. A půlku aspoň HPčka. Na jeden, dalo mu to kryt ještě k tomu, tak ty krásu, to byla dobrá pecka. Dobrý, Zubat to teda nezvládl, dostali jsme XP a XP dostal i Pikachu, nádhera. A, ty seš vážně dobrý, tady máš 480 Pokécoinů. S týma schopnostma by si byl dobrý lídr týmu Rocket. Ale tak, já myslím, že to je dobrá příležitost. Nenech tuhle tu příležitost jako, chápete, zmarnit, nebo prostě, TM45, co jsem dostal? TM45, to bylo něco zajímavého. Nech prostě tuhle tu příležitost nechat jako prostě zahodit. Tak, tady máme ještě jednoho trenéra. Viděl jsem tě z té trávy. No tak. Když jsi mě viděl z té trávy, jak jsem šel po mostě, tak jsi mě viděl, no. Tak jsi mě vyzval, máš rata tu chlapče, to vůbec ale nevadí, protože my máme tady Magikarpa level 14, tím bych tě samozřejmě nezabil, ano já vím, ale mohl bys mě ho zabít. S Pikachu, že? On je level 14, ale Pikachu level 13. A tady si myslím, že bychom ho třeba mohli quick attacknout, že? S těma quick attackama bychom ho možná mohli složit. Hyperfunk? Kámo, co to bylo? Kámo, co to bylo? Jako je paralizovaný, což je super teď, že je paralizovaný úplně k ničemu. Tak jen z Pidgeyho musíme ho dorazit. Musíme ho dorazit Pidgey. Tak, použijeme quick attack a myslím si, že tady by měl skončit. Yes, easyček. Ty vole, no, netušil jsem, že použije nějaký Hyperfunk a že mě složí na ránu. No, tak to nic. Tak má tady Ekance, takže já tady nechám toho Pidgeyho. Nebudu to přeměňovat na toho. A tady, jestli ho porazíme, tak bychom měli dostat level up na Pidgeym a už by měl být 18, dámy a pánové. A myslím si, že na 18 už by jako mohl, už by jako fakt mohl. Tak, Ekance použil vrap, to mě moc neubralo, jenomže teďka mi to bude vrapovat. To mě ubralo jeden život, ale myslím si, že teďka ještě to... ty vole, kdyby lehl na jeden... on dělal ještě Poison String? To si děláš sradu, takže oni mě to... Tak to ještě mě to vrapne, tak nic, tady ho porazíme. A já mu musím dát ještě Antidote a ještě ho vyléčit, tyjo. Počkej, ale on je ne to, on je nepoison... tak to je v pohodě, tomu dám jenom jeden Poison, ta Potion. A vyléčím ho. Ale to nevadí, já si myslím, že už tady dát... Doufám, snad další Pokémon trainéři nebudou? Yes, je to tady, dámy a pánové! Vyvíjí se nám Pidgey. Pidgeota. Hell yeah. Konečně, tyjo. Tak. Ukaž tu fajnou slepici. Hodně nádhera. Tak, gratuluju, tvůj Pidgey se evolnul v Pidgeotto. Děkuju. Takže je tady tráva a v téhle té trávě můžeme najít Abru. Myslím si, že to tak je. Samozřejmě je tu taky Caterpie a myslím si, že tu bude ještě i Pidgey nebo tak něco. Jenomže to my nehledáme, my hledáme tu Abru a já nevím, jestli bych ji chtěl chytit, tyjo, když má už ten Gary. Jo, tady je Abra, fakt že jo? Ale on bude level, jo, jde level 10. Tak to nevadí. Já asi to, když tak nechám na vás, můžete mě napsat dolů do komentáře, jestli si máme chytit Abru, nebo ne. A uvidíme, co vy napíšete. Tak no, já se jdu vylečit Pokémony a potom zahneme doprava, protože já si myslím, že tam jsou ještě nějací trenéři. A že se tam dostaneme k jednomu týpku,
týpkovi, který je v laboratoři. Kterýmu myslím si, že pomůžeme, ale nejsem si úplně jistý. Myslím si, že to tak je. Tak a uvidíme, co tady je nahoře ještě. Valíme doprava. Jo, tady je nějaká tráva ještě, dobře. Route 25. Tady ještě strašně moc trenérů, dámy a pánové. A máme tady i trávu, ale myslím si, že v té trávě nebude nic moc, nebo... Jo, je tady vídl. Ale ok, dobře, tak to nic. Ty doma je, dneska bude zase doma je díl, že... Porážíme všechny trenéry, tyjo, zase se posuneme někam dál. Ty, jak je to dlouhý? Ty krásu, tam těch trenérů ještě je. No nic, dáme si teda ještě jeden fight, uvidíme, pojď. Co máš, chlapče, doufám, že máš něco... Něco easyčkovýho. Dva pokémony má. Machopa. Já chci Machopa. Tyjo, škoda, že nemáme žádnýho pokémona jako... Na Machopa, nemáme, nebo jako ten Gyarados by se hodil, ale Pidgeotto to nevím a Pikachu rozhodně taky ne, takže já tam hodím toho Charmeleona. Skoro lehl a použil Karate Kop. Tak já mu hodím jeden Scratch, myslím si, že to není úplně super efektivní, ale porazili jsme ho, dobrý, 141 expů, dostal Magikarp a dostal ho i Charmeleon. Používat Geodude, chceš ho vyměnit? Tak ještě ho vyměníme za toho Magikarpa. Nevím, jestli jsme si náhodou neměli tyho chytnout Geodude, tyjo. Že bychom si měli, že bychom měli Graveliera a měli jsme... Tyjo, ty bylo dobrou pecku, tyjo, tak já mu hodím jeden Scratch, protože ten bude rychlej. Já jsem ho nezabil tím Scratchem, to si děláš srandu? Tak to snad ne. To snad ne. No nic, tak Pikachu jdeš na věc. Chybí mu strašně málo, takže mu musíme dát jeden quick attack a on dostane všechny expy, ne? Jo, ještě s Magikarpem vlastně se to podělí. Jo, dobrý. Ty krásu, ale zabil mi ho pěkně teda, no. Vyhráli jsme zase nějaký penízky. Dámy a pánové, tady bych to utnul, protože už je to docela dlouhý díl. Dostaneme se v příštím díle přes tady ty trenéry a kdo ví, možná vezmeme misty na nějaký fight a dostaneme další gym badge. Takže se mějte krásně a čus.